našeho auta to hodně po zádně. Učíš na test? Jo. Mami, myslím, že u kaflu bude úplná potopeň. To bude. To. To tady máš, ale. Točím. Dobrý, točím. Mám to. Můžeš to točit celý? Ukaž mi, jak to svítí. Je tam červený křížka? Jo. Jo. A ty jsi taky nevypadne, jo? Nebo, tak je zase mi v okno. Ještě to projedem, jo? Tak teď koukej. Točíš to? Thank you.